Dobrý den, moje jméno je Ondřej Caletka, pracuji ve sdružení CESnet a mimo jiné organizuju tady tu akci, takže už jste mě asi viděli dneska. A teď tady bych chtěl vám říct něco o tom, jak se dá správně a jak se dá naopak nesprávně nasazovat IPv6. Už tady trošku zaznělo, takže Pavel tady naznačil, že při určitých situacích mám tendenci někoho kousat, takže tady uvidíte, že to není jenom můj osobní názor, ale že je to takový jako, že k tomu vešel takový zajímavý dokument, který bych vám doporučil k čtení, a protože lidé jsou líní číst, nebo je to nebaví a tak podobně, tak jsem ho přečetl za vás a vyrobil jsem z něj tady tu prezentaci. Takže nejdřív, o čem to je? Tak co to vlastně je zač? Je to taková jakože pracovní skupina, která se jmenuje BCOP, Best Current Operational Practice. Vychází to tak trochu z názvu BCP, který se používá pro RFCčka. To jsou ty dokumenty, takové ty jako závažnější RFC dokumenty, třeba známe BCP 38, už jsme tady o něm mluvili, filtrování zdrojových adres, neměli byste pouštět do sítě adresy, které vám nepatří. BCOP je skupina operátorů, kteří se snaží nějakým způsobem standardizovat to, jak by se slušný operátor měl chovat na síti podle nejlepší současné praxe. Je to tedy taková méně formální pracovní skupina, říká si task force, já jsem hledal ve slovníku, jak by se dal do češtiny přeložit task force, našel jsem komando, to mi přišlo úplně hrozné, takže tomu říkám pracovní skupina, protože se nám to pak zaměňuje s working group, ale je to prostě task force. Co je důležité, tak prostě cílem téhle pracovní skupiny je dokumentovat ten aktuální postup s aktuálními technologiemi, tak, jak se to má dělat správně, vydávat dokumenty, které jsou velmi koncentrované, velmi čtivé, to znamená rozsahy kolem 10 stran, aby se to dalo přečíst během nějaké hodinky maximálně. Vypadá to, že si asi vemu moment, já zkusím přehodit tu vysílačku někam jinam. Jestli budu odhalovat. Tak, třeba to bude lepší. Doufám, že se nevybíjí ještě. No, snad ne. Tak, takže je tam manažerské shrnutí na úvod. A důležité je, že vlastně říká se tam, že se neřeší budoucnost. Jo? Že prostě v budoucnu možná budou zařízení, postupy a způsoby, jak něco udělat lépe než teď, ale ty dokumenty jsou zaměřené na to, co se dá udělat už teď, jak se to dá dělat teď. Tak a jedním z dokumentů, který právě teď v tuhle chvíli je vlastně ve verzi druhého návrhu a brzo bude publikován finální, je dokument s takhle strašně dlouhým názvem. Trochu to připomíná parlamentní listy, jestli někdo znáte, tak takhle zhruba vypadají titulky článků tam. Ještě tam většinou říká Karel Gott a takové věci. Tak tady je Best Current Operational Practice for Operators, IPv6 Prefix Assignment for End Customers, Persistent versus Non-Persistent and What Size to Choose. Čili zabývá se to dvěma tématy, jakým způsobem přidělovat zákazníkům, koncovým zákazníkům prefixy IP a jaké velikosti. Na začátku manažerské shrnutí, takže manažerské shrnutí je zhruba takové. IPv6 se liší od IPv4. To je docela důležité si uvědomit. Ono na jednu stranu si řeknete, že no tak přece je to stejné všecko, no ale ono to zase tak stejné není a zrovna tohle jsou problémy v tom adresování zákazníků, že to je, byť to na první pohled vypadá stejně, protože to, že tam jsou delší adresy, prostě IPv6, IPv4 s delšími adresami, tak to tak v zásadě je, ale vzhledem k tomu jakoby účelu, za kterým to IPv6 nasazujeme, ten způsob, jak s tím nakládat, je trochu jiný. Pokud si to neuvědomíte a použijete prostě jedný způsoby z IPv4, pravděpodobně vám to způsobí zásadní potíže v provozu, které vás třeba donutí tu síť následně přeadresovat za provozu, což je dost bolestivá záležitost. Důležité je taková ta motto toho celého dokumentu je, že je potřeba myslet velkém, není důvod šetřit, ty systémy jsou nastaveny tak, aby nebylo potřeba šetřit, těch adres je skutečně dost, víte, že ten rozsah je 4x delší ta adresa, čili na absolutní počet adres je tam neskutečné množství, takže přesto se s nimi neskutečně plýtvá, jak jsme říkali, 18 trilionů adres v jedné pocíti, tak pořád jich je strašně moc. A důležité je, že časté změny adres jsou škodlivé. Tak to je zhruba tomu manažerskému shrnutí, teďka půjdeme do těch detailů.
cílová skupina toho dokumentu, jak jsem říkal, jsou operátoři v tuhle chvíli. Tohle je dokument zaměřený vyloženě na operátory, které připojují zákazníky, a spíš se myslí malí zákazníci typu rezidentních nebo případně malé a střední podniky. Protože připojování velkých zákazníků, takové věci, které třeba dělá sdružení CESnet, když připojuje univerzitu, ne, že by teda vznikla nějak nově nějaká univerzita, ale přesto jsme nedávno připojovali nového člena, tak a připojeme zákazníky ještě kromě členů taky. Tak v našem případě, že jo, každý zákazník je v zásadě individuální a řeší se pro něj individuální způsob, jak se připojí. Je to trochu něco jiného, než když si půjdete koupit ADSL modem a prostě ho doma zapojíte a ono to začne fungovat. To je trochu jiná situace. A hlavně těch zákazníků s tím ADSL modem je mnohem víc. Je to zaměřené na operátory, kteří mají bohaté zkušenosti s IPv4, ale minimální zkušenosti s IPv6. Vědí něco o tom, jak to má fungovat, ale třeba mají problém vůbec vymyslet správný adresní plán a nejsou schopni domyslet předem, kde můžou být problematická místa, kde to může drhnout. Tak. Důležité je potřeba říct, že to přidělování prefixu koncovému uživateli je věc, která v zásadě nemá období v IPv4. U těch domácích zákazníků prostě není zvykem, aby někdo doma měl nadelegovaný prefix veřejných IPv4 adres. Většinou, jako když má jeho štěstí, tak má doma jednu veřejnou IPv4 adresu na vnějším rozhraní toho routeru a tím to končí. Jo, ale že by někdo měl doma adresy, prostě doma má nějaký 192.168, což mu tam přednastavil výrobce toho routeru, ta síť o tom vlastně vůbec neví, co tady je doma, protože tam je ten NAT, který skrývá tuhletu záležitost. Takže problém, jakým způsobem adresovat domácí síť lidem, kteří se připojí pomocí IPv6, je úplně nový problém, který vlastně v IPv4 se jednoduše řešil, takže se neřešil, prostě se obcházel. A když už se řešil a někdo měl ten IPv4 prefix domů natažený, tak ho vždycky měl staticky. Neexistovalo by měl dynamickou IP adresu za ní dynamický IPv4 prefix. Důležité je, a to je další věc, že prostě ta idea IPv6 vychází z toho, že nikdy nebude potřeba nebo nebude součástí designu té sítě nějaký překlad adres. To znamená, že všecko je možné nebo mělo být možné oadresovat veřejnými adresami. Z tohoto důvodu je potřeba myslet na to, že zatímco v IPv4 prostě tím přidělením veřejné adresy na vnější rozhraní routeru to skončilo, tak v IPv6 vlastně je potřeba tomu zákazníkovi přidělit dostatečný balík adres, aby mu to vydrželo nejlépe na celou dobu jeho života, respektive na všechny jeho případné budoucí potřeby, aby se na to nemuselo už znovu sahat. A je tady potřeba zase říct, že přehnané šetření není na místě. Někdo spočítal, že když budete přidělovat každou 1.48 každému žijícímu člověku a nebudete je vracet zpátky potom, co ty lidé umřou, tak to stejně vydrží 480 let. Jo, to znamená, že těch adres je opravdu strašné množství, takže rozhodně není problém, že byste někde vypláceli adres příliš mnoho, zatímco když budete šetřit, může to dopadnout dost špatně. Tak, první bod, co se týče toho best practice, je vlastně jak adresovat one linku. Abychom si rozuměli, tak one linka je vlastně tenhle ten spoj tady naznačený. To znamená, to je ten spoj mezi routerem zákazníka, nebo respektive mezi tím CPE zařízením, Customer Premises Equipment, zákazníka a routerem poskytovatele. Tahle spojovací linka, v zásadě existují čtyři možnosti, jak ji adresovat. Tady jsou sepsané dohromady, pojďme si je postupně rozebrat. Takže první možnost, a v zásadě taková nejběžnější, nejčastější, nejjednodušší, je, že tu spojovací linku adresujeme pomocí prefixu /64, čili jakoby jednu podsíť, a ten prefix bude vyhrazený, to znamená, že to bude nějaký, máme nějaký speciální pool prefixů a v něm je vyhrazený prefix /64 pro spojovací linku a je odlišný od toho prefixu, který je pak v té domácí síti. Takže to je příklad. Spojovací linka má 2001 DB8 01234/64, spojuje k zákazníkovi, který má síť 2001 DB8 1234 a tohle už je jeho potom domácí síť. On má přidělenou třeba celou 48, tady DHCP V6 serverem. Což je mimochodem důvod, proč potřebujete DHCP V6, nic lepšího než DHCP V6 pro přidělování prefixu domácích sítí v podstatě neexistuje. V závislosti na tom, jaký máte hardware, si můžete dovolit ty spojovací linky udělat třeba /127, že mají menší adresní rozsah. I tak je lepší v adresním plánu vyhradit /64, prostě proto, že pak můžete třeba i v budoucnu koupit nějakou levnou
sérii, která bude mít ale problém s routováním lomeno 127 a vždycky je jednodušší jakoby pak tuhle tu změnu udělat, pokud máte dostatečnou rezervu a v zásadě není důvod pro to vyhrazovat delší prefix než lomeno 64. Mimochodem, tenhle způsob adresování přesně používáme u nás v CESnetu, takže tady jsme na ČVUT, ČVUT má adresy 2001 7182 a spojovací síť ní má 2001 7182 lomeno 64. Takže tohle je takový jako pragmatický způsob, který se dobře pamatuje, protože v té adrese je to schované všecko a je to ten způsob, co nejvíc funguje. Další možnost, která se nabízí, je použít přímo ty link local adresy. To znamená, vůbec nebudeme tu one linku číslovat veřejnými adresami, použijeme ty adresy, které tam jsou, FE80, tady třeba v případě 2.1, 2.2, to není úplně nutné, může tam být to náhodné číslo, které se tam objeví samo. Tohle je věc, která v zásadě funguje, má drobný problém v momentě, kdy si nejste jistí, jestli ten zákazník tam opravdu zapojí nějaký router, nebo jestli tam třeba nezapojí rovnou počítač. Protože pokud tam zapojí rovnou počítač, tak mu to fungovat nebude, protože dostane jenom link local adresu a z té se nedostane k internetu. Pokud tam je vždycky router, pokud třeba vaše síť končí až za tím routerem zákazníka, tak pak a ty zařízení, které používáte, to podporují, pak s tím není problém. S čím ale je problém, jsou unikátní lokální adresy, takže nápad, že tady použijeme nějaké lokální adresy na této spojovací lince, není úplně dobrý, je s tím více do problémů. Jeden z těch problémů je, že pokud někde tady dojde k nějakému problému, aby bylo potřeba vygenerovat XMP zprávu, tak ta XMP zpráva bude pravděpodobně mít zdrojovou adresu, tu ULA adresu, a tím pádem nebude doručitelná v rámci internetu, takže se třeba rozbije objevováním té cesty. Navíc to závisí na správné implementaci výběru té zdrojové adresy, což taky může pokulhávat, takže v současné praxi unikátní lokální adresy jsou spíše nedoporučované. No a čtvrtá možnost, taková speciální, je v tom, když chcete mít jakoby na toho jednoho zákazníka alokovaný jednu podsíť, jednu položku a ne dvě, tak existuje standard RFC 6603, který říká, že vlastně ten DHCP server může tomu klientovi nadelegovat nějaký prefix s výjimkou nějakého druhého prefixu. A to je právě výjimka pro tu spojovací linku. Čili zákazníkovi je nadelegován prefix 2001db81234-48, ale první síť z toho, lomeno 64, znamená to s tou nulou tady, se použije na spojovací linku a vlastně nepatří tomu zákazníkovi. Čili z hlediska operátora pro vás je to hezké, že máte jednoho zákazníka schovaného v jednom prefixu. Z hlediska zákazníka to tak není hezké, protože on nemá jeden celistý prefix, ale má vlastně celistý prefix, ve kterém je vykousnutá díra a hlavně to jeho zařízení musí tenhle standard podporovat. Takže v podstatě v takovém systému, kde si zákazníci kupují CPE zařízení z nějakého horizontálního trhu, jako ADSL modem, mi to v podstatě nepřipadá v úvahu. Pokud jste nějaká kabelovka, máte vertikální systém distribuce, kdy vy jako operátor dáváte lidem zařízení, tak to samozřejmě si třeba můžete dovolit, pokud to zařízení vaše to podporuje. Takže když to shrneme, tak lomeno 64 z vyhrazeného prefixu je všeobecně nejlepší postup. Link local adresy nebo 64 zákaznického prefixu můžete použít, pokud máte nějaké specifické podmínky a jste zjistí, že budou splněny. ULA adresy raději nepoužívat. Takže to by bylo k té adresování té one linky. Pojďme na tu, na ten přidělení prefix, což je druhá část toho dokumentu. Tak tady se v podstatě deklarují obecné pravdy, jako že přidělování násobku 4 bitů je praktické. Viděli jste to, že po 4 bitech se třeba kouskuje ta reverzní zóna, takže a zároveň se to dá hezky textově vyjádřit, že prostě když řeknete, když máte třeba prefix lomeno 56, tak víte, že providerovi patří 2001 DB8 AAAACD a ty XX jsou ty vaše dvě písmenka, které, na kterými máte moc, protože prostě 4 bity jsou přesně ta 1/16 číslice. Výhoda je taky, že to dá delegovat jako jedna reverzní zóna, byť teda jakoby nemá moc iluze, že v rámci toho masového segmentu broadbandu bude možné nadelegovat reverzní zónu, byť teda T-Mobile to umí, děkujeme Radku Zajíci.
A důležité je třeba říct, že vlastně pravidla regionálních registrů, jako je třeba RIPE NCC, kteří vlastně určují pravidla, jak se budou adresy přidělovat, tak říkají, že je v pořádku předělit až /48 na zákazníka, nebo přesněji na end site. To znamená, jestliže máte univerzitu, která má 3 budovy, tak můžete každou budovu prohlásit za end site a přidělat dokonce na každou budovu /48. Na druhou stranu minimální příděl /64, což je další pravidlo, že ten příděl prefix by neměl být delší než /64. To je záležitost, která funguje krátkodobě, rozhodně není dlouhodobě udržitelná, nedovoluje zákaznickou síť dále dělit, takže jako naprosté minimum toho, co byste měli přidělit, je několik /64 a samozřejmě ideálně v souvislém bloku, takže prakticky, dejme tomu 63, 62, ale to už je extrémní minimum, lepší je zaokrouhlovat po těch 4 bitech a tím nám z toho vychází v zásadě 56, 60, 52, 48, jenom těch pár možností. Tak, tady se rozebírá vlastně ty jednotlivé možnosti. Ta první možnost je, tak jak se to říkalo dřív, /48 pro každého. Je to v zásadě nejpraktičtější rozhodnutí pro toho operátora, protože je to dostatečný prostor jak pro malé zákazníky, samozřejmě, tím stačí obvykle ta 64, ale i pro ty největší. Jako málo která instituce je tak velká, že by nestačila jedna /48. Takže z tohoto pohledu je to vlastně docela dobré. Máte jeden systém, který padne na všechny. Hlavně velká výhoda je ta, že třeba dneska už lidi mají tunely. Jak jsme teda už je nemají po dnešku, ale do dneška třeba měli. Vlastně ty tunely obvykle dávaly taky 48, protože to prostě dělali ještě z té staré školy, jak se říkalo, že bude 48 pro každého. Takže vlastně, když máte tunelovanou adresu a pak vám provider, a už máte nějak doma nakouskovanou, nadělenou, očíslovanou, a pak vám provider nabídne nativní IPv6, tak pokud vám nabídne /48, tak je to pro vás úplně jednoduchý přechod. Prostě jenom vyměníte prefix a celé to funguje jako předtím. Stejně tak 624, ten tunelovací protokol, který tady už taky byl zmíněn, tak má taky prefix délky 48. Takže 48 se zdá jako dobrá volba. A teď ještě k tomu, k té obsazenosti. Takže pravidla v RIPE NCC jsou takové, že když se stanete lirem, dostanete dneska /29. V /29 je celkem 512 kilo, těch neopředstavnácky by, když to řekněme těma SI jednotkama, 48 prefixů. Samozřejmě nemůžete mít 100% účinnost, máte nějaké, někde se vždycky nějaká adresa plítvá, takže existuje jakési kritérium, kterému se říká HD faktor, a v rámci RIPE NCC tohle funguje tak, že v momentě, kdy vy z těch 500 000 prefixů zaplníte aspoň 170 tisíc, tak už tu chvíli máte nárok na přidělení další /29. To znamená, že vidíte, že to bezskutečné zatížení stačí jenom vlastně 30% zabrat a už máte další, takže máte spoustu prostoru i pro své vlastní infrastruktury, pro nějaké hierarchické delegování té sítě. Nemusíte se bát, že musíte sekat všechny adresy plochým způsobem, nemusíte. A dokonce to funguje tak, že v případě, že jste velký operátor typu O2 a řeknete si, že prostě máte už dneska, já nevím, 500 000 zákazníků a chcete jim všem najednou nasadit IPv6, tak samozřejmě nemusíte to dělat postupně, že byste nasadili těch 170 000 a požádali o další. Když dokážete, že chcete nasadit takhle velkou síť, tak dostanete ten kratší prefix rovnou. Takže smyšlenutí tohleto je, že adresy prostě jsou. A jsou za stejnou cenu, neexistuje žádný model placení různě podle počtu adres, které máte, aspoň teda v RIPE regionu ne. Ještě pro zajímavost, když to svedeme na ty 56, tak 56 máte 134 milionů, asi v Česku nebude žádný operátor, který by měl problém, že by měl dostatek 56, a stačí jich zaplnit 43 milionů, opět si nemyslím, že by v Česku byl problém, že by byl problém, že někdo zaplní 43 milionů prefixu. Bohužel, síť nerozhodují jenom technici, ale i obchodníci, a obchodníci řeknou, a jak můžeme dávat úplně stejnou síť se stejnými parametry i lidem, kteří platí 300 měsíčně a lidem, kteří platí 3 000 měsíčně. Není to nespravedlivé? A tak se vlastně na popud těch obchodníků, kteří chtějí prodávat nějakou diferenciovanou službu, vymyslelo, že teda domácím zákazníkům se nebude dávat 48, ale 56. Že těch 256 sítí přece musí stačit každému. Jo? Jak jsem to ukazoval předtím, není to rozhodnutí technické, to spíš rozhodnutí obchodní. Tohle pořád umožní dostatečný prostor pro malé střední zákazníky, stále umožní nasadit třeba HomeNet, což je technologie budoucnosti, která umožní nějakým způsobem zapojit domů víc routerů, nějaké spolupracovat, takže všichni se na ní těšíme už mnoho let, právě mi vypršel čas.
56 za mě ještě pořád v pohodě. 256 sítí běžná domácnost asi vystačí docela dlouho. Nicméně dobrý tip je, že při plánování to můžete udělat tak, že stejně na každého zákazníka vyhradíte 48, a když se náhodou časem zákazník třeba vyroste nebo to přehodnotíte, tak to jednoduše změníte. Adresy na to jsou. Delší prefix než 56, už jsme o tom mluvili, pokoušu vás. Silně nedoporučovaná varianta, není k tomu žádný důvod. 56 je dostatečný kompromis a přidělení 64 je vyloženě škodlivé. Nelze zřídit ani síť pro hosty, nelze zapojit další router do kaskády. Když si pořídíte další router na rozšíření Wi-Fi a zapojíte ho vanportem do lanportu toho předchozího, tak to nebude fungovat. Nebude fungovat protokol HomeNet, prostě v podstatě je to taková nouzovka, opravdu nouzovka největší. A rozhodně to není něco, co byste chtěli dělat, protože pokud naplánete síť 64 na zákazníka, tak pak dojdete k tomu, že vlastně ji musíte předělávat. Tady mám takovou osobní poznámku, která v tom dokumentu není, ale neodpustím si ji říct, protože podle svých zjištění z různých diskuzí jsem zjistil úplně hroznou věc, že vlastně tady jsou takový nějaký podvodní nebo nepříliš legální poskytovatelé internetu, kteří přestože poskytují připojení zákazníkům, tak to dělají tak, že oni jsou sami zákazníky, což aby ušetřili nějaký poplatek ve výši 1400 euro ročně. Takže mají vlastně sami 1/48 a tu /48 dělí mezi svoje zákazníky. Tohle je zakázané. Když máte prefix ve stylu assigned, to znamená přiřazený na vás, v databázi je napsáno status assigned, tak takový prefix vy nemůžete dále sdílet, prostě ten je jenom váš a nemůžete ho tím šířit. Stejně tak to platí pro provider independent adresy, ty dokonce poznáte, že začínají 2001, 67 a tady buď to 8 nebo třeba 67C. Takže když uvidíte, že vám někdo na domácí síť dává adresy 2001, 67 něco, tak mi napište e-mail, prosím vás. Nebo napište e-mail do RipenCC radši, to bude ještě lepší, jo? Protože jsou tady vyloženě podnikavci, kteří si na tomhle tom založili biznis a našel jsem jednoho, který má už dneska jakoby rozdal těm ISPkům asi 1000 PI bloků, jo? Které jsou jim v podstatě k ničemu, protože nemůžu dávat zákazníkům. No. Mně vypršel ten čas, takže já to zkusím rychle. Takže poslední věc, prefix může být stálý nebo nestálý. U nás jsme celkem na tom dobře, protože i když nemáte zaplacenou stálou adresu, tak ta adresa je většinou docela dobře stálá, aspoň se týče IPv4 praxe. V Německu třeba, co vím, tak je systém naopak opačný, že když si neplatíte stálou adresu, tak vám každý 24 hodin tu přípojku na 20 vteřin vypnou jenom proto, aby vám změnili adresu. Tohle je velmi nebezpečné v IPv6C. Takhle, to nestále přidělování prefixu je snadné, máte minimální požadavky na infrastrukturu, dobrou agregovatelnost, protože prostě na tom agregačním bodu rovnou nastavíte půl adres a z něj se prostě nějaká vybere. IPv4 se tak vždycky dělalo, fungovalo to, ale protože v IPv4 byl ten NAT, který skrýval ty problémy s tím přeadresováním. U IPv6, no, já se omlouvám, no, tak já bych měl být ten, kdo to tady drží. Zkusím to ty tři slidy nějak udělat. U IPv6 je prostě velký problém v tom, že ta stará adresa při tom přeadresování v té síti může zůstat, pak vám se neroutuje a pak máte rozbitou IPv6. Takže stálý je rozhodně nejlepší, měli byste používat stálý. Nemusí být stálý navždy, když se zákazník přestěhuje, můžete ho změnit, ale neměl by se měnit každou hodinu. Další vývoj, pracovní skupina má další náměty, kdybyste chtěli něco zeptat nebo si nějak přečíst, komentovat, budou strašně rádi. Najděte si mailing list, tady je odkaz v té přednášce, když si ji stáhnete. A to je všechno. Tak a prostor pro dotazy nemáme. Ale přesto tady nějaké dotazy máme, tak já ještě než se připraví další přednášející, tak zkusím odpovědět. Zkusím okomentovat, co tady vyšlo za dotaz. Jak donutit O2, aby dávali více než 64? To je velmi jednoduché. Donutíte ji tak, že to odhlásíte a vypojíte se od T-Mobile. Protože nejenom, že od T-Mobile dostanete /56, je to na stejné technologii, to znamená úplně stejné dráty, nemusíte se bát, že jste měli pomalejší rychlost nebo něco takového. Dostanete úplně to samé a navíc dostanete, nejenom, že dostanete /56, což je rozhodně lepší varianta než /64 u O2, ale hlavně ještě dostanete veřejnou IPv4 adresu, což je fajn, protože ten carrier gate, na který používá O2, tak taky není úplně příjemný. A je potřeba prostě hlasovat peněženkou, no tak jako jediný důvod. Mně třeba, já jsem nedávno použil ověření dostupnosti ADSL u O2, tam musí zadat telefonní číslo a když jsem si nic neobjednal, tak mi asi za 2 hodiny volali. Tak jsem si říkal,
to teda funguje? Oni říkali, jo, 20 megabitů v pohodě to funguje. Dokonce mi prozradili, že můj soused to má zřízené od nich a že tam těch 20 megabitů má. To je docela zajímavé jako líknutí informací. No a při té příležitosti mi řeknou, tak výborně, tak to jsem rád, že mi to říkáte, ale já si to od vás stejně neobjednám, protože dáváte málo IPv6 adres. Samozřejmě paní zalapala po dechu, protože vůbec nechápala, co to je, říkala, ale my dáváme IPv6 adresy, IPv4. Já jsem řekl, no ano, ale málo. Takže si to objednám od T-Mobile. Jo, takže prostě jako u ADSL není vůbec žádný problém a v podstatě jediný problém, který tam je, na to si dejte pozor, že tam mají automaticky prodlužované závazky, takže když jeden závazek, každé dva roky vám vlastně skončí závazek a když budete chtít ukončit jindy, tak zaplatíte nějaké penále. Tak, dneska už je možný nic zasněnout se bez závazkovou, no vidíte, takže další bonus. Takže zhruba tak, další otázky už fakt nestíháme, takže když tak později. Matěj Greger už je připraven, skvělé, děkuji, předávám slovo. Tady je prezentace.